Dobrý večer, vážení a milí přátelé, tady v sále Bránického divadla. Dobrý večer, vážení a milí přátelé, doma u televizoru. Je 31. prosince 1999 a zítra bude 1. ledna roku 2000. Komu se to stane, že zažije takovouhle změnu v letopočtu? A já bych chtěl, aby ta změna v tom letopočtu proběhla v legraci. Já doufám, že se budeme skvěle bavit celý večer. Já dost často dostávám otázku, jaký byl můj trapas, jaký trapas bych nechtěl zažít, jaký trapas se mi v životě stal, jaký považuji za největší. Já nevím, těch trapasů byla spousta a já si myslím, že trapasy jsou kořením života, že člověka posouvají dál. Vyprávěl jsem už o trapasu s panem Kemrem, s panem Růžkem, ale zažil jsem trapasů spoustu, ale taky jsem spoustu trapasů viděl. Například v mém rodném městě, v Třebíči, tam se stal trapas, o kterém se tam dodneška vypráví, protože tam, když chcete jít na rande, tak musíte přejít přes řeku Jihlavu, přes Mustek do Háje. Když jdete na rande. A tam už máte všecko, co k tomu potřebujete. Tam máte travičku a keříčky a stromečky, no prostě všechno. Tam jednoho dne starý Sojka kosou kosil trávu. A najednou, jak tak kosí, tak se ozvalo pomoc. Teď on starý Sojka, on byl vždycky hodně tak jako na pohádky, tak on si myslel, jestli mravenečci třeba to nejsou. A tak dodal takovým tím pohádkovým hlasem, kdo mě volá? To jsme my, se ozvalo. A kdo my? My tady za keřem. A za kterým keřem? Tady napravo. Tak Sojka šel a rozhrnul kosou takhle to křoví a teď tam byli oni, jo? On a ona. To byl právě ten trapas. Oni se měli tak rádi, že oni v tu chvilku byli, jak bych to řekl, nerozdělitelní, jo? A on teda s tou kosou tam takhle stál, no. Teď taky o to chvilku napadlo, že jo? Ale pak to zavrhl, říkal si, jak by jim prospěl a on je oba dva takhle naložil na tu kárku, přikryl je plachtičkou, co tam měl a vezl je do špitálu. On musel zase zpátky přes Mustek okolo pošty, tam trošku byl zádrhel, pač tam bydlí baba, která vždycky hlásí na náměstí, kdo zrovna šel do hájku a ona je kolikrát rychlejší než telefon, takže tam už seděli ty dětci s fajfkama na náměstí a říkali, kde jsi byl, Sojka? A na trávě, kde bych byl? A co vezeš, Sojka? A co bych vezl? Trávu vezu, ne? A co ty nohy, Sojka? No, Sojka si užil. A teď to provezl tu kárku tím náměstím a přijel do špitálu, do kopečka, kam to musel tlačit a tam pan primář je píchnul špendlíkem a oni se rozešli a odstěhovali se z Třebíče. Protože oni už tam samozřejmě dál nemohli s tím trapasem existovat, jo. Ale Sojka, ten z toho profitoval samozřejmě, protože ten chodil po hospodách a říkal, člověče, já jsem rozhrnul křoví, vi? Teď ti tam byl on a ona a dál ti to neřeknu, než zaplatíš pivo. Jestli mám nějaké zkušenosti s Viagrou, no, to je otázka. Zkušenosti s Viagrou nemám, vím, že je na trhu, kus 400, ale zase se musím pokorně vrátit ke svému kamarádovi Petrovi, který z Austrálie opět dneska dorazil a je tu. Já ho nebudu schválně prozrazovat, abyste nevěděli, který to je, potom jenom pro vás tamhle v tom koskovaném saku vlevo. Ten s tou Viagrou zkušenosti má, protože on kdysi dávno, když to tam u nich přišlo do mory, tak on mě telefonoval, že měl sraz s dívkou na bíči, jakože se měli potkat, že jo, s děvčetem na pláži, abych to přeložil, a že si vzal 200, jo, ono to zřejmě nějak je rozkategorizovaný, což jsem nevěděl. A já říkám, no a co, jako, a on říká, no a ona nepřišla, no. A říkám, co jsi dělal, Petře? Já jsem to rozplaval. Taky mě vyprávěl Karel Wagner, můj kamarád, dva krásné příběhy, které se nedávno staly s jeho známým. Jeden jeho známý na vesnici, takový pečlivka, on natíral střechu. A on, protože je to pečlivý člověk, tak si to vždycky všecko pečlivě promýšlí. A taky tohle to si promyslel, že on vylezl na tu střechu a šel za ten štít na druhou stranu. On se přivázal, on si vzal takhle lano, uvázal se, hodil to dolů a tam to uvázal u auta k té kouli, jo? Jak je. To všichni věděli, že jo? To bylo všichni byli informovaní, kromě manželky, která odjela na nákup. Že? Ta byla v šoku, že jo? Pač ta jela normálně. 250 metrů za ní skákal manžel. Poštěrku asi mu říkala, co to je za blbost, já asi blbě vidím, jo.
a přitom viděla dobře, tak musela zastavit a odříznout a odvést do špitálu, protože na tom nebyl dobře, že jo. Je to hrozný, člověk, když to takhle poslouchá, tak si říká, je to docela legrační a kolikrát, když se díváte na to neváhy a toč, tak tam jsou tyhle ty situace dnes a denně a říkáte si, je to srandovně, ale vy jenom vidět to u těch druhých, jo. Protože já vím třeba u nás na vesnici asi před takovýma 20 lety, tam, kam já jezdím, tak tam měl jeden pán čerstvou novou škodovku a tam je taková zatáčka, kde je to zakřívené zrcadlo. A on jel do té zatáčky a v tom zrcadle říká, pěknou tu škodovku mám červenou a srazil se s druhou, která jela. A to byly jediný dvě škodovky na okrese tykrát. Zrovna se potkali u zrcadla v té zatáčce. Karel mě říkal ještě druhý příběh, krásný. To se stalo zase tady v Praze v Bohnicích a tam tatínek s klukem šli a pouštěli si tam letadýlko, modelář, tak s klukem si pouštěli to letadýlko a ono nějak prostě najednou to vypovědělo službu, to letadýlko, a zahučelo to takhle za stěnu, za zítku toho blázince, co tam je v Bohnicích, jo. A kluk brečel a táta říká, to nic, ať tam vlezu, proto není problém, že jo. Přelezl mladickým schokem přes tu zítku, vlezl do toho blázince a tam zrovna teda pacienti končili tu zahradní terapii a odváděl je na pokoje, jo. A on tam takhle lezl a hledal po čtyřech to letadýlko, jo. Teď ho čapli, že ho říkají, tak pojďte, jdeme na pokoj, jo. Já ne, já, mně sem spadlo letadýlko. Ty seš asi pilot, vi? A já. A on se bránil, že ho zoufali, no co v takové situaci máte dělat? Říká, mě venku čeká můj kluk. Ty máš kluka? No on tam bude brečet, no to víš, že jo, pojď, my ti zatím dáme uklidňovák, jo. Uložili ho, až venku našli to řvoucí dítě, no tak pak teprve zjistili, že tatínek mluví pravdu a vyvedli ho ven, že jo, a za dítětem, ale než se to vysvětlilo teda, no situace je hrozná, no. Já jsem kdysi vyprávěl takový příběh o tom, jak jsem byl na horách. Dneska myslím si, máme takovou silvestrovskou noc před sebou, bujarou, proč bych to nemohl říct, jo. Tam byla nádherná lyžařka tenkrát, když já jsem tam cvičil v tom třetím družstvu to svoje obracení. Nádherná lyžařka, která denně kolem nás projížděla, pokaždý skvěle oblečená, a ona nás rozčilovala, protože jsme to neuměli, ona to uměla, a ona jednoho dne projela kolem nás a zmizela v takovým nízkým lesíku a tam se tak jako chvilku pozdržela a pak odsud vyjela a vezla si to na lyžích, jo. A teď ona to nevěděla, že jo. Furt se tvářila stejně, jo. Jako, jak je bezvadná lyžařka, akorát za ní se kouřilo, že jo. Mám takovou jednu příhodu, na kterou nikdy nezapomenu. To jsem se šel představit svýmu budoucímu tchánovi a svý budoucí tchýni na svou budoucí chatu a... Oni tam měli takovej plůtek, jo? A branku. Já jsem přišel k té brance, říkám si, co půjdeš brankou? Jseš tady poprvé, ohromíš je, jo? Já jsem si říkal, že to jenom tak jako přeskočím. Přes ten plůtek lehce, že se přenesu, jo? Já jsem nevěděl, že oni to mají vyvyklaný. 40 cm doprava, 40 cm doleva. To mě nikdo neřekl. Ani ona mi to neřekla, pak se mi to měl hodně zazlít. Já jsem nasadil tam tu ruku na mistrovskou, že jo? Naskočil jsem, teď tady se mě to zaseklo. Teď jsem zůstal a už jsem jenom vyvažoval, jo? Pocitoval jsem to, co chlap může jenom pocitovat v tuhle chvíli. Nohy jsem měl 4 cm nad zemí na obou stranách. A viděl jsem toho tchána s tou tchýní, jak stáli na zápraží. A... Teď jim těma hlavama putovalo, to bylo vidět, jako myslíš, že to ta naše holka má zapotřebí to? Bude z toho ještě něco? Pak teda konečně tchánovi docvaklo, co asi tak pociťuju, že jo, komu jinému to než jemu mělo docvaknout. Podal mě ruku, zkamarádili jsme se. Já mám dva syny, jednoho 20-letého, jednoho 8-letého. Ten 20-letý nedávno vyšel z puberty, já jsem se do ní zase vrátil, takže jsme se názorově konečně zblížili, ale... Ten 8-letý, to je čipera, to je kluk, který je čipernej, on
Furt má takový úžasný, nápad, jako třeba my jsme byli na dovolený a tam jsme seděli s takovou společností a tam seděla 19-letá krásná holka v tričku a v kraťasech a on si vždycky, nevím po kom tohle to má, vybere tu nejkrásnější, jo, v té společnosti a rovnou k ní šel, jo, a říká jí, ahoj, já tě budu chránit. Vzal jí takhle hlavu a strčil si ji pod tričko, jo. Ona to tam teda hrdině vydržela, on jí tu hlavu vyndal, vzal její tričko a říkala, a teď budeš chránit ty mě. A všichni ti chlapi kolem, co jsme seděli, tak jsme udělali jenom... Pač on jedinej to viděl, že jo. Ale on má takovýhle nápadů, on třeba, moje žena s ním přišla do lékárny a tam byla fronta, protože zrovna byla nějaká ta epidemie a teď všichni stáli na ty léky, jo. A on tak jako přehlídnul tu frontu, tomu byly asi 4 roky, a říká, já blbec, že jsem si s sebou nevzal ty hračky. A teď tam vpředu taková paní říká, pojďte si s tím malým tady dopředu, jo. A vyšli dopředu, že a od té doby to mají nacvičený jako etidu a on vždycky někam přijde, něco takhle žvástne a oni je pustí, jo. Což je úžasný, jo. Vůbec s ním jet na dovolenou, to je zážitek, jako, ale ono vůbec na tu dovolenou. Podívejte se, já třeba dneska už těžko hledám místa, já vám to řeknu takhle, já jsem celou sezonu ve styku s vámi s diváky a to je dobře, já jsem za to vděčný a jsem šťastný, že to tak je. Ale na konci sezony samozřejmě logicky hledám místo, kde vy nejste. A to se přiznám, to se hledá těžko, protože vy jste prostě už všude. Já jsem třeba předloni si říkal, všichni táhnou na jich, potáhneš na sever. Tak jsme, letěli jsme do Norska, vystoupili jsme v Oslo z letadla, jo, a teď, jak jsme vystoupili z toho letadla, tak proti nám jde taková skupinka a proti taková paní a říká, dobrý den, pane Donutil, tady se vám bude moc líbit. Jsi říkal, ta nemluví norsky. Tak jsme naseli do dalšího letadla, letěli jsme ještě severněji do Bergenu a tam jsme šli po náměstí a fish market a moře šumělo, sluníčko, krásný počasí, všecko. A najednou projel autobus a ozvalo se Fridek Mistek, zdraví pana Donutila! Pak projela ještě Karvina, Poruba a Havířov. Čili náš sever se přesunul na jejich, jo. Mě napadá ještě v souvislosti s tím, jako jak člověk lítá tím letadlem, jo. Já jsem jednou letěl do Bratislavy letadlem, o kterým jsem už měl představu, že ani nelítá, jo. A přesto jsem jim letěl. A to je letadlo, tam už ve jméně toho letadla v podstatě máte otázku, protože to se jmenuje jak. Jo. To jmenuje jak 40, jo. To člověk neví ani kam doletí a jak. A všimněte si, jestli tím někdy poletíte, oni ty piloti, oni mají radost, když přistanou, ale přesto pro jistotu radši. Co kdyby, že jo? No? Radši jdou od stroje, jo? A pak se mi ještě stalo, a to bylo taky nádherné, já jsem letěl do Ostravy, takovým letadílečkem malinkatým, že já jsem ani nevěděl, že takový letadílko vůbec u nás na těch našich linkách lítá. Teď jsem tam přišel, tam takový schudečičky byly, jo? Letuštička tam stála a... trhala tu palubní jízdenčičku, jo, a žvíkala žvíkačičku, jo. A já jsem k ní přišel, dávám jí ten lístek a ona říká, tož dneska jste si ale teda vybral den. Kam, proč? Tož to letadlo a to počasí. Kam, něco je s letadlem? Tož mi to nesmíme tým pasažírům tak říkat. Však uvidíte. Jestli teda uvidíte. Já jsem měl takový strach, teď jsem po těch schudečičkách stoupal nahoru, jo. Teď se rozhlídnu vpravo, vlevo, tam byly 4 židle, vlevo, 4 židle, vpravo. Židle, ne sedadla. Židle, já to nikdy neviděl, to byly židle přišroubovaný k zemi, jo. Na opěradle taková kapsa a v tom byla strčená otevřená Coca-Cola, aby jsme asi měli radost nebo co, jo. Teď se to nedalo sklopit, jo. Přede mě si sedl takový ostravský medvěd, který nebral v potaz to, že se to nedá sklopit. A sklopil. Mě ta Coca-Cola hrkla do kalot. Já jsem měl sebou jedny tenkrát, jo. Od té doby vozím minimálně 3. Ale dál už to teda bylo veselý, jo, protože zbytek cesty mě ta letuška sušila fénem.
A to zase jako pasažer takového letadla si můžete vybrat ještě místo, kde jste vlhčí. Taky se mě jednou zeptali, jestli se dívám na ten kotel. Já teda musím vám říct, já to moc nesleduju. Ona to uvádí ta, jak se jmenuje? Jak? Jo, všichni se na to dívají. Hele, já se to, ne, musím vzkázat řediteli konkurenční televize, že může být naprosto klidný, protože jak jsou vždycky takový ty relace, víte o tom, jako jak vždycky reportér přijde, jakou televizi sledujete, prosím, a oni všichni říkají, ČT2, ty dokumenty. ČT2 má sledovanost 0,31 a kotel 54 800, jo? Ale to je jedno. Já jsem to viděl jednou, samozřejmě Michaelu Jilkovou si pamatuju už z té arény, ona byla vždycky taková nepříjemná, nikoho nepustila ke slavu a každý mu hned takhle dokázala trefně odpovědět a pak ona odešla na mateřskou a vrátila se a oni šoupli do kotle za trest. Ale já když jsem to viděl, jo, ono teda mě to, abych řekl pravdu, příjemně překvapilo, jo? Ač ona přitom byla až driáčnická, bych řekl. To bylo takový, kdo má pravdu, 3, 2, 1, to je tvo! Já jsem úplně zůstal. Zůstal přimražený k té televizi. Teď to vy nevíte, tam jsou komparzisti, tam jsou lidi, kteří normálně za prachy kladou dotazy. Jo? Teď oni to nedokážou někteří ani vyslovit. Někteří to ani nepřečtou. A tam zrovna seděla taková... A zbytek si přivezou ty politici, čili reprezentativní vzorek takovej, jako jo, to publika. A teď tam seděla nějaká taková... Teď tam seděla taková baba, ona s náma už leta točí ten kompars v televizi a ona zrovna kladla tomu ministrovi, co tam byl dotaz, jo. A říká, prosím vás, pane ministře, já jsem se vás chtěla zeptat, jestli teda je pravda to, co jste říkal, ona to teda říkala i sousedka, paní Schindlerová, jo, jestli teda si myslíte, jako, nebo si myslíte, že ne? A ten ministr, co tam byl, ten na to odpověděl. Vzpomínám na několik inscenací, které jsem rád hrál, které jsem rád točil v televizi, vzpomínám rád na filmy, které jsem rád točil. Ale taková krásná vzpomínka třeba se váže k inscenaci Koncert V. My jsme ji hráli kdysi v divadle Na provázku, pak ji natočila brněnská televize v roce 88 a způsobilo to naprostý šok. Bylo to o řediteli, který zakázal koncert Vladimíra Vysockého a o byrokracii vůbec. A já jsem si myslel, že to přestane už platit po 90. roce. Depak. Neříkám v tom ve všech případech, ale platí to každopádně. Pořád, jo. No a tam jsem já hrál toho ředitele, toho funkcionáře, který to zakázal, jo. To bylo úžasné, protože tenkrát moje žena pracovala na generálním ředitelství jistém a tam byli 3 ředitele a jeden ten ředitel s manželkou na to vyrazil, na to představení, jo. Teď já ho tam vidím jak dneska, on tam seděl v té kravatě s tou manželkou a teď zíral na to a ta manželka ta se bavila, prostě to bylo, ta byla úplně z toho hotová, pro ně šťouchala, ukázala, vidíš to? No přesně, ten druhý den přišel do práce a říká mi ženě, teda to jsem si včera dal, pojďte ke mně. Ona tam přišla, ta moje žena, ty tam stála, že jo, říká, vy jste všechno manželovi řekla, co? Jako co? Jak to tady u nás chodí, že? Já jsem nic neříkala, to je v textu napsáno všechno. V textu, prosím vás, kde by si to dozvěděli, dohral normálně tam všecko o mně. To není možné, aby tyhle ty věci věděl. On říká, no to všechno je v tom textu napsáno, ale k tomu nevěřím. A tam stál druhý ředitel, kádrově personální. A o tom to skutečně bylo. Tenhle ten ještě nebyl tak špatný, ale tenhle kádrově personální, to byl přesně nemlich ten samý, jo. A ten říkal, jdu na to taky. Moje žena tam málem omdlela, pak říká, to jim zakážou. A on tam druhý den teda přišel a pak se vrátil z toho představení a zavolal si mou ženu a ta už čekala teda ten ortel, jo. A to je pro mě větší ocenění jako Oscar, protože on řekl, představte si, včera jsem to představení viděl. Tak jsem to pozoroval. Představte si, že takový lidé, jakého tam hrál váš manžel, mezi námi stále ještě existují. V
Že by, jestli jsem taky v mládí chodil do Pionýra, a to jsem teda chodil. Já na to vzpomínám už takovým lehkým nadhledem, protože kdo nechodil, že jo? My navíc v těch 50. letech jsme to měli ještě takový komplikovaný, že jednu hodinu jsme byli v Pionýru a druhou hodinu jsme měli náboženství. A teď jsme, že jo, no, pamatujete si to, my jsme přebíhali, jsme kolikrát s tím šátkem přeběhli do toho náboženství a tam nás katecheta zliskal, jo? Pak jsme se zase vrátili zpátky do toho Pionýra a řekli jsme, pozdrav pámu! To byla totálně zmatečná doba. Já proto nechápu, proč někteří ti naši političtí představitelé naprosto nechtějí, aby se o nich vědělo, že chodili do Pionýra. Přitom ten Václav to musel být nádherný pionýr, že jo? Já ho vidím v kroužku mladých ekonomů třeba, že jo? On tam říká, kluci, jedině já mám pravdu. Nikdo jiný, jedině já. Opravdu. Ani ty, Ivane, ne. Ani ty, ne. Jedině já. Jedině. A kolem jede Miloš na kolobrndě. A už jenom je slyšet z dálky, on nepůjčím, jo. Tam někde se rodila ta opoziční smlouva, že jo, bych řekl. Ale... Tam, takovej kasal třeba, že jo, ten už vedle, ten nepřebíhal, ten vedle... Ten věděl, kam to v tom parlamentu v budoucnu chce dotáhnout. Ten Grebeníček, že jo, ten taky, ten s tím druhým, s tím, jako se jmenuje, ten... Rancour, nebo jo, takový Rancour. Jeho to paradoxně ještě táhne doprava. Dost častá otázka je, jaký je váš nejoblíbenější vtip? My jsme takový národ, který se dokáže přes spoustu problémů přenést humorem a vtipem zvlášť. Židovský vtip já mám moc rád třeba, jo? Jak jde třeba takhle Icik, jo, potom hřbitově a vidí tam tu Rockefellerovu bohatou hrobku a říká, ten si žije. Jo? Tam je všecko. Tam je všecko. A pak je krásný třeba takový ten, jak potká kon Roubička a říká, Roubiček, tak jsem slyšel, že byli v Moskvě. Jo, byl jsem. Poslouchaj, Roubiček, jestli pak si koupili ten myší volej? Myší volej? A kde pak oni to tam mají? No to oni tam mají na tom jejich rudým placu. Mausoleum. Já jsem si všiml, že tam stojí fronta. Tam za 14 dní zase jedu, tak se tam potom podívám. Jo, to se podívaj. Za 14 dní se Roubiček vrátí z Moskvy, on říká, tak co? Roubiček, mají ten vyšší volej? A jdou do háje, já jsem tam tu frontu vystál. Vejdu dovnitř a tam mrtvej prodavač. Když už teda jsme v tom Rusku, mimochodem tam mají taky úžasný vtipy. Proč ne, že jo, možná ho třeba budete znát. Tam přišel turista do restaurace, objednal si polívku, číšník mu přinesl polívku, přiběhla gorila a takhle se mu v ní omočila, jo, a odběhla. A teď ten host tam tak jako zoufale volá toho číšníka a říká, izviněte, tovaryš, znajete, lečová gorila smačila jajca v supě? Neznáju, možná tavaryš direktor znáje. Tak šli za ředitelem. Tavaryš direktor, znáje ti dle čivo garila smačila jajca v supě? Neznáju. Možná muzikanti, oni znají vše. Tak šli za muzikantama. Muzikanti, znáje ti dle čivo garila smačila jajca v supě? Da, my znajem vše, tavaryš direktor. 2, 3, 4. Dla čeho gorila smačila jajca v supě? No,
Podívejte se, co si budeme nalhávat, policajských je hodně, že jo? Jdou dva po ulici, ten jeden se dívá a říká, hele. Hele, 50 koruna. To je falešná. Jo? Tak já to roztrhám. To roztrhal na cimpr campr. Říká, jak jsi to poznal? To poznám, ne? Já vím, no ale jak jsi to poznal? Od kdy má 50 korun na 3 nuly. Když jsme u toho Silvestra, ještě mi napad jeden takový, jak sedí ti dva policajti v kanceláři a mudrujou, jo? Ten říká, blbý, co? Co? No to je Silvestr. Co jako? Že to vychází letos na ten pátek. No, to je blbý, no. Ježma, ty vole, ještě aby tak bylo 13. Tak a teď vždycky, když to takhle končí, tak si říkám, kde člověk v sobě bere tu energii, protože když si představím, co mě čeká zítra a další den, ať je to nový rok nebo není nový rok, prostě vždycky máte další a nový povinnosti. Ale já si myslím, že vždycky, když člověk přijde do takhle zaplněného sálu, navíc ještě umocněno je to tím, že je tady přítomna kamera, tak ta energie, která je tady nutně přítomna díky vám a možná taky i přes tu televizní obrazovku a tu kameru zprostředkovaná tím kabelem. Nevím, já mám pocit, že ta energie prostě nutně musí z vás aspoň z části přestoupit na mě a pak, když jste přišli proto a vy k obrazovkám taky, abyste mě doplnili svou energii, dobili mě, tak vám za to děkuju. A jestliže i ze mě část energie přešla na vás, tak vám za to děkuju taky, protože jsme tady nestrávili zbytečný večer. Já bych vám přál, aby těch večerů, ale co večerů, celých dní zbytečně strávených v tom příštím nádherném roce 2020 bylo co nejméně, abyste byli všichni zdraví, abyste byli všichni úspěšní, aby se vám všechno dařilo, abyste se měli rádi a byli jste spokojení. Mějte se moc hezky v roce 2020.